Máme jeden. On ztratil ten. Honzo, vidět si tu hlavně tu zvuky. Hlavně tu zvuky. Rado, jdeme se náhodou obrana. No, tak dělej, já mi jdu do toho, tak dělej. Dobře, Oňa! Martinku, máš za sebou hráče! Podělám! No nech se dojti! Buďte, to musí být nahrávka, ne zakopnutí! Sbíráme, sbíráme! Sbíráme! První! Nemůžeš to takhle, to je špatně, když jsi tam pochopil. Na prostředek, Čičo, víc Pojtovi. Jste obsazený, no, hrajem. Hedej se! Jardo, teď máš spoustu času! Panové, důrazně! Postáváme hrát! Ty běží! Krištofe, pojď hrát! Pánové, o čem teď diskutovat, když tady stojí? Jo? Kameraman ti říká, že je out. Jeden z toho hřiště, ne? Vás budu poškazovat, že nebyl. Ne? Hraj. Hnout, běhat!
Krištof Filipe. Nenego, Honio. Nenego, otočit. Fadíle. Já jsem hodně nepadal, že čepice. 10 řepů, oba dva. Pavle, dělej. Přidáme. Pojď. Rychlej. Obsadíme. Takhle. Honio, pojď. Ještě Honza, ještě tlačí za tím pořád. Hraj dopředu. To je ono. Honzo, už se vracem. Honio, stahuješ se doprostřed. Honzo, kopeš, Honzo. Za co? Za co? Za kino. Hraj. Pak a budu si napíjat. Tady pojďte si dělat. Vašeho kino. Hraj. To daleko, Vojto. To daleko. No, to nenapadne, že jo. Tak hraj ale. On se vrací nám, to bude dobrý. Stačí. Proti balónu ale. On bude stůjta. Jardo, výborně. Takovýhle dvanko přes nohy, žádná rána. Nechám to si dát gol. No, dobře. Ocem ty kašpare, co to bylo za kozičky. Vycel. Tak. No! No! On zaprušá, proč se tam válíš? Dělám mu, chci se hejbat. Oňo, jsi daleko. Tady máme střídačku. Hraj! Pojďme, Martina, pojďme!
to pojď. Poboši, hrátelé, Ondro, nechodí mimo. Přidáme. Filipe, pozor na golmana. Filipe, sleduj brankáře. No! No! Krištof! A hej, můžeš! Dobře, Krištof. No! Vysel! Nahoďák, na tu zadní, jo? Ondro, na zadní jdi! To byla prázdná brána! No! Už tam pozdě! Ještě to říkám, dej jí! Ondro, proč tam nejdeš, ještě to říkám? Čovej! Čovej!
Tomáši! Sleduj balón, Luboši! Sleduj balón! Luhej! Hej! Jdímej! Rozhočí! Rozhočí! Přes kruku! Dobrý, já jsem myslel, že bude A, omlouvám se. Hraj! Krišo! Střelec! Oj! Přidáme! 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 Hrajou! Jdeme go! Postavej stavej! Čo nehraješ tam? Obsadíme je! Obsad! Vojto, dej pozor na brankáře! No, no, no. Dlouhý. Jej! Hej, Jardo, Jardo, ne! Připal on do ruky. Jardo, pojď na svoje! Můžeš střílet! Je to na půl celé. Tomáši!
Asi na ty vedlo.